Pane doktore, prosím. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, dovolte, abych vás já přivítal a pozdravil v těchto prostorách, kde se scházíme u příležitosti zahájení výstavy dřevoplastické tvorby socháře Antonína Cukhana, člena Unie výtvarných umělců Olomouckého kraje, který žije a tvoří v Šumperku. Antonín Cukhan, rodák z Jihočeské Bechyně, žije v Šumperku již od 60. let minulého století. Absolvent Institutu výtvarné fotografie u docenta Jána Šmoka v Ostravě, zpočátku naplno zaměstnaný jako fotoreportér, později fotograf památek, na krátkou dobu kameraman ostravské televize a také spoluautor několika regionálních obrazových publikací a fotograf s dokumentární divadelní tematikou, však dopadl stále zřetelněji k jedinému snu dřevosochány. Jednoznačné chápání trojrozměrného světa přivedlo fotografa k práci se dřevem, k další výpovědi o stavbě reality, která je jedinečná sama o sobě a dovoluje odkrývání. Z této pozice začaly vznikat Cukhanovy komorní sochařské objekty a reliéfy, opět s lirickým podtextem a zcela zaujatým materiálem. Je přitom možné konstatovat, že výtvarník nezapře návyk fotografa k hledání, že vždy osciloval mezi tématem a jeho osobitým osvojením. A o tom, že se Antonín Cukhan vydal správným směrem, svědčí nejen dosud 32 výstav doma i v zahraničí, ale i to, že jeho plastiky zdobí jak veřejné a soukromoprávní objekty, tak i soukromé sbírky. Dámy a pánové, dovolte mi malé osobní vyznání. S Tomou Cukhanem jsem se seznámil po mém příchodu z Ostravy do Šumperka. Je to již 35 let. Rád jsem za ním chodil do jeho fotodílny v Šumperském muzeu. Rád za ním chodím do jeho ateliéru. A rád s ním chodím i na pivo. A nejsem sám. Za všechny známé, přátelé a příznivce jeho tvorby bych vám rád ocitoval několik postřehů zde přítomného šumperského básníka a spisovatele Miroslava Kubíčka. Kromě jistého systému, známého jako osobité kouzlo všech ateliérů, je zde pracovní atmosféra, neboť pan Cukhan den co den ohlodává dřevo, až vznikne hledaný tvar a naplněná sytost. Když se stromy stanou zdánlivě beztvarým dřevem, může mu dát nový život člověk, tvůrce. Takovým tvůrcem je v Šumperku Antonín Cukhan. V jeho dřevěných plastikách zaznívá vlnění řeky Lužnice i divočení řeky Desné. Dřevo se odívá hudbou, tvary a svádivou fantazí. Už jeho fotografickou tvorbu ovlivňovalo hledačství tvarů, které skrývala kůra stromů, pohyb vody či zdánlivé uzamčení kamene. V metaforickém vidění a zpracování objevoval obrazy skryté běžnému vidění. A odtud vede cesta k sochařině. Přes 30 výstav u nás i v cizině dokazuje jeho úsilí i vývoj. Dřevo se proměňuje v hudební nástroje, jsou slyšet u kolébavky i andělské písně, vracejí se motivy z řeckých bájí, stálou inspirací jsou motivy lásky, nedohledná a neprůhledná ženskost. Cukhanova tvorba provokuje málo podajivé fantazii v neobvyklých tvarech. Je to jako pohled na dno průzračné tůně. Někdo vidí jen vodu a kameny. Snažme se vidět víc. Bez fantazie by nebyl život tak krásný. Děkuji vám za to.